Rekao sam vam da sam morate 14 šeta polovicu skupiti. A Eva i Gimena.
primera vuelta.
tam ještě ukáží, je čemu kráta tady týdě. Cyklu Mána, Korošec, Vizia Kulina, Pěša Kávňa, Džokič Herman, Herman Mána, Kostáněvec Stěna, Močník Juliana, další členy, Rytlov Sára, Prosina Kajisa, Kramar Lili, Mauser Fajda, Dačun Máša Rajivis, Jazbec Kručka i Gotr Miranin. Thank you.
Kostić Reicher, Kurz im Namen.